Kamo, you're AFK! Počúvaj ma, kamo, mne ten Minecraft už tak nebaví. Já už tady asi bude 5 hodin bude hrát Minecraft a pořád jsem nic nedal. No já nemám fakt nervy. S tím Minecraft, kamo, to už fakt nejde. Já s tím Minecraft nemám už vůbec nervy. To je moje fakt asi poslední video, já už prostě na to nemám. Každý mě tady killuje, každý mě tady zabíjí. Já nemám ještě resource, no tak to bude pěkná švanda. Ach jo, kámo, to už fakt nejde. To je tak debilní armor, já prostě mám všechny debilní, kamo, já už Minecraft nebudu hrát. Nebo aspoň mini hry. Oh, tady jsou diamanty, ale to mě je k ničemu, protože jich nebude asi dost. Sakra, hej, čere, kámo, to nejde už. Takže, čere, už Minecraft moc nebude. Jak jsem říkal, už na to nemám nervy. Teď mě to nechutilo, teď mě to fakt nic nechutilo, nemám už na to fakt nervy, ani čas prostě. A jako upřímně, vždycky když jsem točil Minecraft, tak mě to jako, tak asi spozna, že mi to bavilo, ale teď už mě to vůbec nebaví. Prostě vůbec to nemám tu chuť, to nemám nic prostě, takže to je asi zbytečný. Takže hej, vedle, jestli točím, jo, což já natáčím, tak vám řeknu něco, jo. Těšte se na vlogy a na různý takovýhle věci, protože mě už Minecraft. Takže jsem musel třeba točit kreativ, jak třeba ukazuju své stavby. Pokud byste chtěli, že ukazuju moje stavby, můžu, protože to je něco, co není minihra. A mě tohle i docela baví. Takže kam mě nebaví samotný minihry, to je taková ou. No ne, tady se povolčit jen tečka, ne. Počkej, co to je, jo to je. Ne kamo, já ještě chci, já. Kriste, já chcípnu, kámo, já ještě chcípnu normálně, než já tady ani nikoho nevykilnu, prostě nemám vůbec resource, je to všechno špatný, je to všechno blbý, nikdo tady není, jsem loser, jo, takže tak. O jasně, ale to má dobrý věci, já mám debilní resource pack, blbý skilly, všechno je to tady už na nic, kámo, no nejde prostě už, fakt nejde prostě, kámo, už. Fakt je za, to nejde prostě, nemám nervy, proč tady hraju jedničkový, jak tu dvojkový, nebo trojkový, no to je jedno, já můžu, to nemám nervy. proč já jsem zvolil, že tady budu dělat nervy, nebo prostě chápu, to je hrůza, to je vždycky rage, no to nejde prostě, a já ani nemám resource pack, pozři se, kamo, aktiv, jak, že nemám resource pack. Pokud se vám tak video líbilo, tak dejte like, když ne, tak dejte dislike. Já jsem si tak bavil hodně disliku, ale nebudu se tomu dělat, protože nebaví mě to teď, vůbec jsem strašně znechucený to teď natáčet. A to asi poznáte i v mý náladě, že nejsem úplně excited, protože já jsem si chtěl zkusit zahrát úplně jinou hru, na který jsem začínal. A kámo, prostě mě naštval e-mail a naštval mě celý Steam, protože prostě nevím. Prostě si jak jsem řekl, že nebude fungovat a to mě asi nic teď narýčovalo a ještě mi to zkazilo můj nálad, takže asi tak jo. Čero, máme i docela, dobrý věci nemáme určitě, to bych mal, protože máme fakt blbý věci a jo, zložil aspoň Ender Pearlu. Kámo, tak ten mě schodí, ne, kamo, ne, vajíčkama, ne, vajíčka, koukej, jo, koukejte. Koukejte. Když já se takhle šikám, tady. No meč! A půjdu ready! To je má! Kamu, já už na to nemám nervy. Chápete mě? A hodně žuk, kamu, už na tom fakt nemám prostě. Jsem se rozhodl, že tady budu točit mini hry, ale nevěděl jsem, nice, tam jsou diamanty, ale nevěděl jsem, že u toho se budu tak rýčovat, kamu, to prostě nejde už tady. Ježiš, já nechci, kamu, ne, kamu, prosím, jo, dobrý, ok, kámo, já už prostě jenom, musel si někdy jsem fakt jako až nad hranici, ale aby se tomu nedělal. Ale určitě se můžete těšit na Roblox, což bude dobrý, že já ten Minecraft točím tak dlouho už. Tak to prakticky na Minecraftu i, je, nebo já jsem začínal na vlogách, já jsem začínal na vlogích, že to nevím, kde jsou vlogy, schodit a to je jedno. Prostě já jsem točil vlogy, ne, předtím. Jsem začal na YouTube, ale nevím. A jinak zkuste uvodnout, jaká byla moje první nejhranější hra. Kdo to napíše do komentářů? Má automaticky out srdíčko. A už samozřejmě jsem. Kam já jsem si nevzal ty diamanty, já jsem idiot! Já jsem idiot! A jsi to
Кава, я килнула, пък не килнеш тенга и не иде просто не иде. Има ли идиот просто си кена, но то пак не иде. Има страшно много игра в Майнкрафт, а так то пак допадна просто. То е честно, как то выпадне, když страшно играете Майнкрафт, так вас пак престане бавит а я му... Jemu, proč mám taký kužený ledr věci, no, čemu mi jsou ledr věci, kam, já chci diamond věci, jsou OK diamondové věci, ale ledr, víš k čemu ti jsou, úplně, to je k ničemu, nebudu říkat to zprostý slovo, protože nechci zlutý zpeněžení, takže tak, jo, a já nic nemám, co mám mát. Debilní zombík. Jsem měl si všimne, no jasně, kámo, no jasně, no nezde, brácho. Ježiš, oba zombíka, ne, kámo. Cikni. No, fakt, ne. Já jsem se odtel, kámo. Já jsem se odtel, tak jo. OK. Hej, čera, já hraju jenom Skyward, slyším se toho. Já všimnu, že... Já a ještě kam to zvědám, sakra, tak jo. Tak, věci. Kamo, já to hraju na Epixlu, proč já hraju na Epixlu, je to zabugovaný server. Je to všechno hrozný. A já prostě, kamo, já jsem si chtěl dát na Lexu kalhoty, já jsem si tam chtěl dát dřevněný krumpač, ale prostě je mě za někdy low budget, prostě to nejde. A jednu mapu Muni dobře poznám z jednoho takového dobrýho videjka od pana Muniska, ale OK. Ej čere. Tady se killuje, Kau, kdyby ho dát, tak se budu hrát, ale já se budu. Kau, to se strašně laguje. Ale tak jasný, to zalaguje, tak to je tak úplně jasný. Já ani pomalu nemám psát, kam to je jasný prostě. Já mě, to nejde, když nejde kill, tak já nevím, buď má hity, nebo prostě. Já už kam na to nemám nervy, já se třeba tady procházet po lobíčku a já nevím, tady to video je celý nutný, jo, může se jít sem podívat, co pak tady máme. A tady asi parkour. Ne. OK, tak v příštím videu. Nemám na to nervy, vůbec to nechci dělat, prostě mě to nebaví a... Asi takhle, kámo, a jak se dostanu ale ven. No, já to musím přeskákat, že jo? Ne, kámo, že ne. To nemůžu nedělat, OK, ne, nemám na to nervy. Takže pokud by se tento video líbilo, dejte like, případně dislike a teď už mám nápad na další Minecraft video, ale nevím, kdy to vyjde. Nevím fakt, jak všel je, kdy to vyjde, protože jedna obička taková pěkná věc, když je tamhle, anebo tamhle, spíš tamhle, nevím. Dejte like, odběr a nebo dislike, dejte, jestli nám tady to video přišlo fakt nechucený, protože já vůbec nemám ty dobrou náladu, prostě. Ach jo, ale mám napady už v Robloxu a ještě v Minecraftu, ale budu točit Roblox a možná i hru, když mi teda půjde zapnout. A zkuste hádat, tak aby moje první nejhranější hra, nebyla to Minecraft, to není pravda, Minecraft, včera to byly, přesně 4 roky, 17. února 2017, jsem poprvé zapnul a hrál Minecraft. Když já můžu ukázat nějak vlastně, já nemám žádný screen, nebo ještě na Windows, OK. A pokud se to líbilo, dejte like, v případě odběr. Já nevím. Mějte se krásně a čus, užijte dne, ne jako já. Čau. Yeah.